akcentovaná čtvrtka, letos u nás nejde Zuzana Hynová 55-0, ale Denisa Rosolová 55-43 a Denisa už to rozběhla opravdu naplno. Jednu překážku za druhou si vytakují své soupeřky, už je opticky prakticky na čele. Denisa Rosolová jde na dole a jsme zvědali na první výkon. Denisa Rosolová je ještě nejvící let, už je na čele tohoto závodu. A protičtí diváci a všichni hlavně diváci, kteří jsme přijeli, tleskají a podpuzují Denisu Rosolovou. Denisa Rosolová s obrovským náskokem na první místě. Denisa Rosolová vítězí ve výborném čase 55-28. Na druhé dráze doběhla Páter. Na druhé místě doběhla Páter Jářovice, Kačníková Slaviata. Neoficiálně tedy 55-28. A to je nejlepší čas Denisy Rosolové v letošní sezóně. Gratulujeme!